Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším videem ze hry Total War Warhammer 2 za Let's Play za Piráty ze Sartosy. Aranesku máme zaparkovanou v Magritě. To se odsud chvilku nehne, protože je tady na prd veřejný pořádek a my když jí posuneme ze sídla, máme plus 10, když jí posuneme, tak máme minus 10. Úplně jako není ideální, jako pár kol by to vydrželo, jenže pak tam bude muset být zaparkována ještě o to déle, takže ta je teďka tak nějak jako lehce zabitá. Já se obávám, co se stane tady. Klan Angrund, naše vztahy jako úplně nejsou ideální a jsou čím dál tím horší a horší a horší. A to není dobré, protože Miragliano je tady bez obrany, respektive jako on má svoji obranu, ale nejsem si úplně jist. Nejsem si úplně jist touto obranou. Stavíme tady na upíří nákazu. Máme 8800. Já bych mohl postavit spoustu budov. Ono hlavně spoustu budov stojí teďka 4000. Tady bych rád třeba postavil taky něco. Tohle máme v našem hlavním sídle. A možná tohle zde. A nebo něco z tohohle. Jo, ale spíš bych to viděl teďka, že budeme lehoulince šetřit. Protože se obávám toho, co přijde. Tak, já si tady teda mimochodem brousím zoubky na Bilbali, což by bylo docela fajn, protože pak, až bychom se nevyhnutelně postavili flotile hrůzy, tak bychom dobili Tobaro a měli celou provinci, to by bylo rozhodně moc pěkné, ale zatím tady jsme se vylodili se samým velrybí návnadou. Jeho posádka není nějak extra silná, ale není to žádný. No, máme 3 nafouklý mrtvoly, no, tak jako to trošku nafukuje tu armádu, ale stojí proti nám, odhadují základní armáda bestií, ale já si přesto, protože tady proběhla velká bitva, no, velká, solidní bitva, 2165 ztrát, tak zde můžeme naverbovat mrtvé a že jich tu je, těch mrtvol. Já mu naverbuju tohle, 2 mužíře. A přemýšlel jsem ještě o oživených kolohnátech, protože mají bonus proti pěchotě, takže by to bylo ideální proti bestiím, kteří mají samou pěchotu. Máme u něj sirény, máme u něj truchlivý děsy, nafouknutý mrtvoly, nějaká ta pěchota. Přemýšlím nad tímhle, ale to zase se mi zdá až moc overkill pro tuhle armádu. Tohle bych docela možná bral asi. Říkám si, že já nemám nic, čím bych mohl případně objíždět a obcházet, kdybychom narazili na něco, co má artilérii a jo, něco takového. Takže ještě naverbujeme tyhle z ty jednotky, to by mohlo být docela hezké a vyrazíme proti němu, vyhlásíme jim válku, proč ne? Jasně, já myslím, že se to teda spíš nějací rozdupám tě pod kopity. Oh. A cigora mají, no. A 3 minotaury. Jo, tak to není hezký. To není hezký. No, my si to zabojujeme. Asi si to zabojujeme, protože ten odhad není úplně v náš prospěch a obávám se, že automatika by to nerozhodla úplně nějak krásně. Jo. Same nemůžeš ho píchnout tou halapartnou a byl by konec? Asi ne. Asi nemůže. No, zahnali jsme bestie na pláž, jsou v pasti, máme je krásně přišpendlený tady, takže to může být docela slušný masakr, zkusíme štěstí, štěstí nám přeje a my si, cigora mají zde, no, já jsem mluvil o té artilérii, problém je, že prašiví psi cigora neporazí asi. Teoreticky ho ale můžou zaměstnat, jenže on má taky válečný psychaosu, to je, a má 2 regimenty. No. Se obávám, že my budeme muset jít vpřed asi. Lehce. Lehce vpřed. A máme nějaký, máme jenom tyhle střelce. Oni řekněme, i když oni na nás budou útočit, bestie. My jako úplně zas tak vpřed jít nemusíme.
Ale špatný tlačítko. Tak. Na křídla dáme svobodnou kumpany. Naše taková lepší pěchota. Sirény. Já mám furt tendenci říkat sirény, ale to jsem zblblej z červeného trpaslíka. Kde máme Sama? Sam dělá co? Sam léčí. A rychlost autok zblízka. OK, to je docela šikovný. Kouzelník. Takže tě budeme držet spíš někde zpátky. Dobrá. Jedna mrtvolka sem, druhá mrtvolka sem. S pesánkama úplně nevím a... On ty pěchoty moc nemá, no, to je ten problém. Haha, zbroj prorážící, mají minotauři zbroj? Kde jsou, tady jsou. Nemají. Okay. My taky ne, ale... Dobrá, zahajme útok. Palte na ně. Víte co, možná palte na ty minotaury, uvidíme, jak to bude účinný proti minotaurům. S pěchotou si poradíme, pěchota je slabá. Ale... Akorát si to označíme všechno. Celou armádu si označíme, mám všechno označený. Nemáme. Tohle si všechno označíme. A jedeme vpřed, protože oni na nás neútočej. My budeme útočit na ně. Vy si zpomalte, pánové. Vy se nikam nežeňte, pesánci. Jo, tak tahle artilérie je docela nepřesná. Docela dost. Jak to, že oni mají větší šutry? Au. Naštěstí jeho cigor je taky úplně totál nepřesnej. Tak, co máme zde? Zde máme tohle. A... Bychom mohli dát oživeným kolohnátům a mohli bychom udělat tohle. Zalokovat je do skupiny. Zautočte. Zautočit úplně na všechno, na co narazí. A vy byste mohli zautočit na tohle, vy byste mohli zautočit na tohle, vy byste mohli zautočit na tu pěchotu, stejně jako vy byste mohli zautočit na tu pěchotu, vy se zatím přesunujte, vy ještě nemůžete střílet, takže zatím se přesuňte a palte na tyhle. A vy se zatím přesuňte a vy zkuste zaměstnat takhle, obkroužit tohle, jestli to bude vůbec fungovat, což asi úplně nebude, ale nevadí a pojďme na to. Bohužel tu kumpany zastaví ty minotauři. Bohužel. Vy zkuste pálit na ty jejich střelce. Před. Kdo se vzdává? Proč je nemůžu vyléčit? Já na to nechci plejtvat ty. Já na to nebudu plejtvat. A nebo budu. Nebo budu. Myslel jsem, že na to nebudu plejtvat. Ale budu. No teď to jde kliknout a předtím to nešlo. Fajn. By bylo.
Pojďte zkusit na ně. Hele, vypryč, vypryč, vypryč. A vy mi zautočte na toho Cigora, jestli to půjde. Což asi úplně nepůjde. Ale budiš. Zkuste dohnat ty jejich střelce. Sirény, vy budete muset jít na to. Co tady, co se tady... Jo, to jsou kolohnáti, okej. Okay. Ne, na mé psi ne. Ježíš, tady jsou samý. Samý minotauři. To není dobrý. Ale jejich... Jejich... armáda už... utíká. Útok zblízka podpoříme. Tady se ještě někdo vrátil? Tahle dostalo. Tahle svobodná kumpanie dostala brutálně tak. Ale totálně. Počkej, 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 kde jste? Tady jste? Pojďte rozmetat. Sirény si s nima poradí. Kde jsou ty naši psi? Co tady, ježiš, oni se nechávají ostřelovat, to je výborný. Jo, jak jsem říkal v mnoha dílech, psi nejsou úplně moje oblíbená jednotka. Truchliví děsové jsou... tady. Hurá, konečně. Konečně se vzdali. Hele, dobíte ty, dobíte je. Myslíte, že dobijete? Myslíte, že je dobijete? Všechny. Tohle asi nedobijeme, Cigora. Ty kráso, to je tak silná jednotka, to je neskutečný. Ona zase jako neudělá sama o sobě takovou paseku. Ale těžký zabít. Těžký zabít v boji. Tahle svobodná kumpanie mě tam nějak, to jsem úplně nepostřeh, co se tam stalo na tom pravém křídle. Prostě z ničeho nic. Tam byli minotauři, ale minotauři byli nalevo. A tam ta svobodná kumpanie vydržela. Tam se to úplně zhroutilo vpravo. Ono to ve výsledku asi úplně nevadí. 6% není zase taková... 6% jako si říkám... Já si nepamatuju, zase si nepamatuju... Jak on sbírá tu věrnost. Těma zátokama, myslím, že jsem bral toho, který to získává zátokama. Minus 50 proslulost. Škoda, že se nemůžu tady podívat na proslulost, kolik máme. 6 není moc, dáme. Máme penízky. Tak. Dobrá. To se nám podařilo, OK. Yep. My nemůžeme udělat zátoku, když tam není sídlo. To je trošku zrada. To je trošku zrada. Prohledáme. A puzzle of the ancients which surely hides great treasure. Okay. The colored lines around the face hold the key to solving this puzzle. Výborně, máme tady logickou hádanku. Takže spojíme zřejmě asi, jo, vybereme ty znaky, které se spojují podle toho, jak se to spojuje tady. OK. To je červená? Protože nic jiného to není. OK, červená. A červená spojuje co? Zavináč. 3 a šipku.
Jo, tak tohle, tak to bylo trošku matoucí, protože jsem měl za to, že jenom jedna správná cesta, nebo jedna barva bude správně rozložená a oni jsou v podstatě všechny správně rozložený. Když se to natočí, tak můžu dobře spojit modrou, červenou a evidentně i žlutou. Ale jenom některé znaky tam sedějí, protože třeba když by to byla červená, tak tyhle znaky tady vůbec na výběr nejsou. Zavináč. Takže to bude co? Žlutá? Evidentně, protože máme tohle, to je zdy. Máme tohle, to je zdy. A máme tohle a to je zdy. Takže to bude ono. Takže to není ono. Sakra. OK. Nevyřešili jsme hádanku. Nevadí. Araneso... 7200! Co si tam stavíš na té lodi? Co si tam na té lodi stavíš, pro boha? To je hrozný. Přemýšlím, co ti odemkneme, holka. Tohle jako úplně nemá smysl, když ona to stejně může verbovat v rámci tohodle. A není to v rámci tohohle levnější? To nevím, protože to tady není uvedený. 346, OK. A tady by nás to stálo... Tady to bude stejný asi. 46 za kolo. Přemýšlel jsem nad tímhle, nad těma sirénama a truchlivým děsem. Za 2000, to není špatný, to bychom si mohli dovolit. Budeme moc kolohnáty a nafouknutý mrtvoly v klidu verbovat. Pak nám to umožní sirény a tak dále, tak dále. Co je teda ale možnost ještě dále? Dále je možnost něčeho takového. Což by taky nebylo. To bychom asi měli spíš možná... Růst nepotřebujeme, růst máme tady dobrý. Možná tohle z toho. To je docela... Jo, to je docela hezký. Talenta linie. A dále je zde tohle, což je obrana v boji zblízka pro všechny jednotky při obraně. Zranění způsobené střelbou. Hele, pojedeme tohle teďka. A můžeme ještě další. Paráda. Ono se to zdražuje. Co se týče toho přebytku obyvatelstva. OK, OK. Vedem to takhle. Tak. Stavíme za tolik. To není špatný. A jo, půjdeme dál. Věrnost, úroveň věrnosti je nízká. Tak my jsme teďka vyhráli bitvu a máme... Nízkou úroveň. Cože mu to zvětšuje? To budou ty zátoky, co? Pašera. Budování pirátských zátok. Výborně. My nemáme ale úplně kde budovat zátoky teďka. Přemýšlím, jestli to tady zabrat nebo ne, protože když to zabereme, co s tím jako? Co s tím a co z toho hlavně jako? Pro nás to bude lepší jako zátoka, to je to moc daleko, abychom to nějak bránili, investovat do toho úplně moc nemůžeme. A co kdybychom spíš jeli sem na tohle a tady začali je trošku... Tam začali trošku zátokovat. Bych se hlavně potřeboval asi doléčit. By jaký nebylo špatný. Pojďme domů na chvilku, do sídla. Doléčíme a uvidíme. A jak jsme na tom tady se vztahama? Ale počkej, nikam mě nepřesouvej. Hele, 10. úroveň, nicí prometán. Přemýšlím spíš nad něčím takovýmhle. Veřejný pořádek minus 5 nezdejší nepřátelské provincie, příjmy z nájezdu, příjmy ze všech nepřátelských budov.
pohybový dosah v kampani. Tohle se mi líbí, ten pohybový dosah v kampani. By jaký nebylo špatný. Sákra. Kdyby to bylo veřejný pořádek plus 5 zdejší přátelské provincie, to by bylo fajn. Hele, my vyrazíme asi už. On tam bude furt mínus, ale já chci Bilbali a chci zničit tu její armádu. Jsme doplněni. Jsme mínus 8. Pár kol nám to vydrží. To by mělo stačit. My můžeme stavět, ale úplně nemáme na to prostředky. Tohle by bylo fajn. To by byla solidní posádka teda už tady. Růst, peníze. 120 navíc. Lepší než drátem do vokásy, ale připravíme se o dost peněz teďka. Ale jo. Pojďme dál. Okay. Všiml jsem si jedný zajímavý věcí, když probíhalo kolo, že flotila Hrůzy je na tom nějak špatně. A má docela slabou armádu. Bilbali má sice hradby, ale my bychom to mohli dobít rovnou. Co se s tím vůbec neto a rovnou to dobít? Automaticky. Trošku to bolelo. Ale dobré. Hele, já to vyplením teďka. My jsme dlouho neplenili, ale já to vyplením. A půjdeme zpátky. Teďka na chvíli. Získáme nějaký penízky. Diplomaci jsme dlouho nebyli. Jo, vidíte to, jak je na tom špatně. Nedá se konfederovat. Se možná nedá za tuhle frakci konfederovat asi. Škoda. A kde máme ty? Tady máme. Nechcete? OK. Teď by bylo úplně ideální na ně zaútočit, ale to bychom... Naše spolehlivost byla... Trošku na tom blbě. Trošku hodně na tom blbě by byla. Dobrá, zatím to necháme takhle. Pojďme zpět. By bylo vtipný, kdyby oni doplňovali zdraví na moři. Jako piráti, že? Zombí. Námořníci. Zombí piráti. To by bylo docela zajímavé. Magritta, tady potřebujeme dost rychle vybudovat obrané nějaké stavby, aby to sídlo taky něco vydrželo. Protože zatím je bezbrané a můžeme o něj snadno přijít. Někdo nám chce mírovou smlouvu nabídnout ovšem. Úplně ne správným způsobem. Děkuji, nechci. Já bych vás docela rád jako porazil. Smazal z mapy, ale oni mají ještě nějaký sídla na severu a tam se mi úplně nechce. To je moc daleko. To je moc daleko ode mě. Ty proslulí piráty tady bude muset lehce spacifikovat. Aspoň jednoho toho norskýho. Ale. No výborně. Splnili jsme i bonusové. Ulala. No tak to je krásný. PT nám ještě povýšil, tak hele, vytrénujeme opice. Ne, to nechci.
Dostřela z... to je hezký. Snížení doby nabíjení je docela fajn, protože budeme nabíjet rychleji. Logicky. To je až ve 20, že jo? Ve 20, ok. Mrtvé oči, zranění způsobené střelou. Ale to je dobrý. Trvalé doba trvání. Pasivní schopnost. To si dáme. Teďka. Easy pickings, to víš, že jo? Easy pickings. Tak. Dobrá. Easy pickings. My dáme tábor. Zatím. Už se tam dostaneme. Krása. Doplníme rychle stavy. Doverbujeme. A využijeme naše získané finanční prostředky na nákup všeho možného. Přemýšlím tady nad tímhle. Tady by to bylo docela fajn. Tohle úplně nepotřebujeme asi teďka. Ale zase si říkám, že by bylo dobrý tady mít aspoň nějaké... jako tohle. Moc tady verbovat v téhle provincii, v tom Miragliánu, ty kanóny a tohle, aby... Nevím, jestli to je úplně potřeba. S ní můžeme něco stavět? S ní můžeme, to víš, že můžeme. S ní postavíme teda tohle, to je jasný asi. Jop. Asi stačilo. Už to bylo docela drahé. Tohle je za 4, za 2. Ale za 2, tak ještě zainvestujeme sem. Tady je ale strašně pomalej růst. Přemýšlím o tomhle. Pro teď. Jasně, dáme tady tohle teďka. A jo. Bylo vše. A nová technologie. Síla zbraně plus 20% pro dav pirátských zombí, plavčíků a hlubinných stráží. No, ale co dál? Munice úplně, s municí nemáme problém. Průrazné zranění pro dav, to by nebylo špatný asi. Střelivo, jak říkám, nemáme problém úplně se střelivem. Co máme zde? Tohle, tady máme zkušenost pro dav pirátských zombí. A to by se asi hodilo. I když upíří nákaza. Skorumpuj zemi. Dobrá. Přemýšlím nad těmi zkušenostmi do budoucna. Když budeme verbovat obyčejné jednotky, tak aby měli nějakou výhodu, aspoň trošku. Dáme to takhle. Nákaza je teďka v pohodě. Nákaza je teďka docela dobrá. Jde nám to. A my jsme už doverbovaný víceméně, což znamená, že můžeme zase zpátky. A zabereme to. Ten prapor jsem zase někomu zapomněl dát. Hele, komu to dáme, ten prapor? Já bych to dal Prometeanům, ať si to užijou. Tak, budeme to okupovat, což bude docela... blbý z hlediska veřejného pořádku. Araneso, co s tebou teda? Toho Prometeana? Dáme ti Prometeana, tak, užij si ho. A tady to bude blbé, trošku z hlediska toho pořádku. Doplňujeme. Přišli jsme o nějakou... Jo, my jsme přišli o toho, my jsme přišli o nafouknutou mrtvolu, jednu.
A naverbujeme pak další, až budeme mít, až budeme vyrážet, teď nemá cenu, protože tady ještě se trváme, tak 2 kola, což se mi úplně nechce tady se trvávat tak dlouho. 2 kola kvůli kompanii, ale tak 3 kola kvůli prašivým psům, a to se mi nechce úplně to kolo navíc ještě. Přemýšlím, že ho pošlu do háje jako prašiváky. Co kdybychom naverbovali místo nich něco jiného? Nebo je naverbovali znova? Za 2 kola prostě. Sice nás to bude stát peníze, ale mě se nechce čekat. A zkušenosti žádný extra nemají, takže... Jaj! Jemu to bude snižovat věrnost zase. Nevadí, nebudeme doplňovat doplná, necháme je třeba chcípnout v nějaký bitvě, ale naverbujeme si... A já si je naverbuju, protože my budeme proti Bretoncům a oni mají trebušety a... nebo trebuchety, nebo jak se to vyslovuje, a ty jsou... trošku, to je trošku jiná artilérie než Cigor a proti ním se oni hodějí. 2 kola na doplnění kumpanie. A tady davu pirátských zombie plavčíků, úplně ideální. A Robin Wolsey, počkej, Robin je ten truchlivý děs? Jo, to je truchlivý děs, OK. A tobě, kamaráde, dáme co? Rozplynutí? Má docela dost zdraví, ale dáme ti nezasažitelný. A nebo nenasytný útok? Nejlepší obrana je útok, takže útok. A nic nestavíme, pokračujeme dále. To tady dlouho nebylo, výborně, takže... Oh, a to je jenom... to je jenom... Dobré, já myslím, že to je zase to negativní. Pěchotní jednotky, střelci jsou docela dobří. Víla a Malka nám tady vyjela. My budeme připraveni příští kolo. Není problém. Tady nám zbývá taky pouze 1 kolo. Hele, on bude docela doplněný, ten prašivý pes, tak to je fajn. Tady si musíme dát jen pozor na ty trpasíky, protože ty by proti nám mohli vyjet, tak je musíme lehoulince obět. A hele, už se nám tady zvyšuje, protože vlastně to je 1 provincie, tak to je paráda. A my si tady postavíme tohle. Jo, a v Bilbali jsme zapomněli ale opravit. Jasný. Penízky nějaký máme, ale neutrácíme zbytečně teďka. Tohle by bylo fajn jenom z hlediska toho, že tady je ta bitva, že můžeme verbovat, ale jak bychom to udržovali, to fakt netuším. To by bylo asi trošku obtížnější. Budeme tady, ještě zainvestujeme do toho růstu. Jo, příště asi bitva s Amálkou tady, že bychom se pustili do Carcassonne. Ale to bychom museli dobít Brione a všechno, to je moc daleko. Spíše porazíme, uzavřeme mír a nazdar bazar, to by mohlo být. Jo, to bude ale příště. To bude všechno příště, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Hry Total War 2, z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!